Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcák u první epizody z nové hry, kterou budu chtít v určitém stylu natáčet. Konkrétně jde o hru City Skylines. Když jsem říkal, že bych tuto hru chtěl v určitém stylu natáčet, tak hra je to poměrně starší, nějakých 6 nebo 7 let, takže určitě neobjevuji žádnou Ameriku. Chtěl bych tuto hru pojmout opravdu jako relax, jako takové budování, relaxaci, oddych a tomu přizpůsobit i případně ta videa. Takže videa z této hry, pokud vznikne nějaká série, to záleží i na vás, pokud bude o sérii zájem, tak bych viděl nějaký mix nějakých timelapsů, nějaké výstavby nebo nějakých potom videí pomalých, komentovaných a tak dále a tak dále. Uvidíme, jak to všechno půjde. Plány jsou samozřejmě jedna věc a praxe je potom věc druhá. Já nemám hru aktuálně přeplněnou módy, určitě módy budu postupně přidávat, jak budu objevovat věci, které mi ve hře chybí. DLCčka, které mám, tak je DLCčko Posetmění, potom Zelené město, Průmysl, MHDčko, vlastně doprava, parky a přístav. Takže já mám tyhle ty DLCčka, nemám ještě letiště a celou řadu dalších různých doplňkových DLCček. Ohledně modů, tam mám jenom takové ty základní, jako je transport nebo transit management a případně move it a další podobné módy, které mi usnadňují tu práci, usnadňují nějakou tu správu toho městečka. Takže začneme budovat. Já bych se asi chtěl vyhnout různým návodům, tutoriálům, protože, jak už jsem říkal, hra je to poměrně starší a tady je toho určitě bambilion různě na internetu, ať už v češtině nebo v angličtině. Dá se říci, že hra City Skylines je hra, kterou asi já osobně nejvíce sleduji na YouTube, takže uvidíme, jak to půjde. Každopádně, já to úplně asi nebudu umět se vyvarovat takovému tomu popisování, dá se říct trošku profesní deformace, takovému tomu, teď se máčnu tohle, protože tamhle to zkusím se tomu vyvarovat, ale trošku se obávám, že to úplně nepůjde. Takže jo, takže můžeme začít se stavbou silnice, uděláme tady k silnici, jinak vidíte, že mám taky mod vlastně anarchii silnice, takže uděláme takhle cestu. Tak, pokud začnete stavět silnici a tak dále, samozřejmě budou naskakovat i tutoriály, takže tohle se tady postavíme, tak tím se nám otevřela možnost dalších silnic. Samozřejmě ze začátku nemám moc peněz, takže já bych asi trošku chtěl pak šetřit s penězma, uvidíme, jak to půjde. Takže já bych začal nějakým základním rozložením, můžeme takhle třeba oddálit. Tady byla taková nějaká hlavní bulvár. Super. Tak, tady to můžeme teď spojit. Můžeme dát vlastně jednosměrku. Tak. Jasně. Takže jinak. Vzdálenost je příliš krátká. Aha, jsme moc blízko. Tak. Takže to umažeme takhle. Paráda. A trošku tu silnici jenom dotáhneme někam sem. A teď už by to mělo takhle sklapnout. Jeden směr a takhle druhý směr. Doufám, že se mi to povede udělat stejně. A trošku to tady úplně nevypadá ideálně, ta křižovatka. Uvidíme, jestli se mi to potom povede nějak jasně. Nějak třeba srovnat. No, asi úplně nepovede. Podíváme se ze zhora. Můžeme to udělat třeba takhle. Proč ne? Super. Takže máme tady nějaký vjezd do města. Já bych ještě zkusil vymazat teď na tu cestu. Paráda. Tak, tohle taky trošku posuneme. Super. Tady možná ještě udělám tohle 100. A jak to udělat, aby se mi to tu pěkně zatočilo. Tady dali do zatáčky, bohužel se mi to stále staví rovně, což nevadí, ale tak, nevadí. Stavíme to takhle. Ne, to nechci. To nechci. Tak. A nebo ještě můžeme dát volné tvarování silnic.
No, dejme tomu. Nevypadá to úplně jako ideálně ta křižovatka. Ono by to chtělo tohle tu silnici posunout trošku doprava, ale stejně si myslím, že tohle to startovací město budu pak předělávat. Tak, teď bychom mohli tady, kolik máme, 66 tisíc. Budeme potřebovat elektřinu, budeme potřebovat vodu. Takže já bych tady k tohle to ještě trošku teď udělal takhle třeba do pravýho úhle, uvidíme, jestli se mi to povede. Tak skoro, super. Tak, takže takhle necháme. No a teď bych vzal jenom tady k tu prašnou cestu, abych taky trošku ušetřil. No a začal bych to tady trošku připojovat. Udělali bychom tady nějaké obchůdky, nějaké domečky, nějakou vesnici. Takže, jak to tady uděláme? Můžeme udělat takhle, ale dáme si tady tu cestu zpátky rovnou. Tak. Tak, můžeme začít tady. Tak, další. Tak, kolik tam dáme? Takhle. Jednou. Tak, jestli mi to úplně nepovede připojit, nevadí, uděláme taky křivě. Tak, tady bychom mohli dát nějaké domečky, máme poptávku po obytných zónách samozřejmě, takže můžeme tady udělat jak tohle, můžeme udělat domečky, takže to můžeme tady natáhnout takhle klidně celý. A tady bych udělal jako domečky tohle, tak, takhle a tady tohle. A z druhé strany bych natáhl nějakou obchodní zónu kolem bulváru tady hlavního. Takže tady také můžeme udělat nějaké obchůdky potom. Tak, paráda. Takže tohle to bychom měli, tak. Nadjezdy, podjezdy, jo, budou skákat samozřejmě nějaké tutoriály, návody. Tak, tady stavba silnic, na to se budu se taky ještě pořádně podívat, aby mi to šlo dobře. Tak, tady natáhneme také další obytnou zónu a ještě tady uděláme také obytnou zónu. Potřebuji vydělat nějaké penízky samozřejmě na úvod. Tak, teď potřebujeme vodu. Takže, když se přepneme na vodu, dáme si tady k vodní čerpadlo, jak nám jde proud. Proud jde dolů, to znamená, že tady bude čerpadlo. Tady budu vodu čerpat. Kolik stojí tohle to čerpadlo? 2500. Takže tady budu vodu čerpat a tady to je odpadní výpust. A tu dáme zase pro změnu sem, takhle jakoby po proudu. Tak, trubky. Takže tady odsud natáhneme potrubí do města. Já velice rád, a už jsem to dělal i v SimCity, což doufám říct je hodně podobná hra asi, nebo hodně podobná, no, hra na stejný způsob, tak jsem stavěl, nebo snažil jsem se stavět vlastně vždycky kanalizaci a vodu pod silnicí. Zkusím, jestli se mi povede to tady trošku, to jsem tam teď posunul, to jsem nechtěl. Nevadí, nevím, jestli to tu mám spojený, nebo nemám. Nevím. To tu pro jistotu zbouráme a uděláme to znova. Já jsem tam do toho trošku zašahal. Takhle. Super. A potom natáhneme silnici nebo kanalizaci vodu ještě tady pod tím hlavním bulvárem. Takhle. Tak, to bychom měli, ještě spojíme tohle. Tak, takže bychom měli vodu mít zajištěnou, teď elektřinu. Takže elektřinu, já dám asi tady větrnou turbínu. Dáme větrnou turbínu a kam bychom ji postavili? Tak, tady u pobřeží, kolik dává? 7 MW. Tady dává 4 MW, 7. A tak já ji postavím tady na pobřeží. Tady můžeme takhle
Tak postavit tady dokonce 8 v tomhle místě. Super. Vidíme, že v okolí nejsou žádné domy, kterým by způsobovala nějaké nepříjemnosti. Tak, tady natáhneme sem. Potom natáhneme samozřejmě semka k čerpačce. A v neposlední řadě taky semka k městu. Takže tam bych to viděl, že můžeme natáhnout třeba takhle. Tady naštěstí ve hře City Skylines je to podobně jako to bylo v SimCity, že nemusíte připojovat každý dům, nebo respektive jako třeba nelze to srovnat se hrou Savit Republic, kde opravdu je třeba tu elektřinu tahat do rozvoden vždycky po určitých částech. Tady, když přitáhnete elektřinu k městečku, tak oni se sami připojí, sami se potom už začnou napojovat a rozšiřovat. Tak, já bych tady natáhl ještě takhle jednu cestu. 60 jednotek třeba. Super. Tak, to samý natáhneme tady. 60 jednotek. Paráda. A teď to tu také ještě pospojujeme. Začátek je jednoznačný, začít vydělávat. No a taky se to trošku pořádně i přiučit. To určitě budu i rád za různé rady. Tady vidíte, že třeba dělám ty okna moc velký, 2, 4, 6, 8, 10, že bych to měl o jedno zmenšit, nebo o dvě, protože tady uprostřed vlastně se dostávám, že tam nebudu mít domy, jo? Takže kdybych to tady zmenšil, ty silnice, tak bych tu hustotu mohl mít větší. Já to nechám aktuálně takhle, stejně jak už jsem říkal, stejně se to bude ve výsledku předělávat, až člověk trošku vydělá, tak potom bude předělávat a bude vymýšlet, kde co zlepšit a kde co dodělat. Tak, tady dáme ještě jednou taky ty obchůdky. Takhle. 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 Tak, super. Tady ještě bych teoreticky mohl natáhnout takhle silnici. Takhle. A tady ještě jednou. Odsuď. Sem, tak a odsuď. Tak, super, takže máme takový nějaký základní rozložení, nic světoborného. Určitě to spíš chci brát jako oddych, ne jako poučné video nebo něco podobného. Tady, kdybych to udělal menší, dostanu tam víc vlastně těch lidí nebo víc těch domečků, tak když vidíte to natáhnout, tak tam zůstávají vlastně hluchá místa. Tak, já bych pustil hru. Tak, pitná voda konečně proudí do města. Super. Ještě se podíváme na tady, jak jsme na tom teda s vodou. Využití odpadních vod tam žádné není. Takže tady ještě spojíme tohle to spojíme s tímhle. Tak, využití odpadních vod nemáme, řekl bych, zatím žádné lidi v našem regionu, ale už tady rostou první domečky. Tak a tady tohle bude obchodní zóna, tohle je bytová zóna, takže tohle je rezidence, nebo tady jsou taky, jo, tady jsou všude vlastně obytné zóny. Tak, více informací, jasně, různé typy, rady, triky. Tak, já bych, protože na tom nejsme úplně bůhví jak dobře finančně, tak by se mi samozřejmě také hodilo trošku pošetřit, takže já můžu trošku tady stáhnout rozpočet na elektřinu a na vodu. Uvidíme, jestli to zatím bude stačit. Tak, paráda. Vidíte, že aktuálně jsme minus tisícovku denně. Nemáme nikoho, ještě zatím nula lidí. Tak, tady není voda. Takže tady ještě doděláme potrubí, jo, tady nemáme potrubí, jak vidíte. Takže to znamená, natáhneme takhle a tady k vedle ho natáhneme takhle. Tak a tady jenom ještě to máme takhle. Sem. Super, takže už máme zase potrubí, nebo respektive vodu všude. Takže už nám městečko roste. Já aktuálně nebudu řešit ani nějaký tvar, styl, vzhled, něco takového. Tak, tady jenom nemáme elektřinu. Jo, ono to tam nedosáhne. Takže to uděláme takhle. A myslím si, že už by to pak mělo být v pohodě za chvilku.
Jo, vidíte, už je to v pohodě. Dostupnost elektřiny máme dobrou, takže finance řešit nemusíme. Dostupnost vody je taky v pohodě. Tak, elektřina, jasně. Takže domy se připojují automaticky. Máme 160 lidí minus 748 dolarů denně, nebo euro, nebo co to je, nebo týdně, on tady se jede na týdny, ne na dny. Takže uvidíme, jak to půjde. Musíme tady trošičku něco málo vydělat. Tady, jakmile se tady začnou stavět domy, tak v tu chvíli nám tam může začít. Můžeme odstranit tu elektřinu, nebo tamto vedení. Já bych tady chtěl udělat ještě průmyslovou zónu. Kdybych udělal takhle tady. Tak, takhle uděláme průmyslovou zónu tady. A tu bych udělal trošku jemněji, takže takhle. Takhle. A takhle. No a semka dáme nějaký průmysl. Takže semka dáme takhle průmysl. Semka dáme taky průmysl. Tak, super. Takže už nám to roste. Tady už se objevují první domečky, večerka, vidíte nějaké pracovníky, volné místo. Můžeme se samozřejmě podívat také na silnice, stopnu hru. Můžeme se podívat na silnice. Tady máme 4-proudovou silnici, hlavní nějakou silnici. Můžeme si přenastavit případně i křižovatky. Takže tady asi třeba světelná křižovatka je úplně zbytečná. Takže já bych tady světla nedával, abych to nechal klasicky třeba na stopku, to samý tady, aby nestály vozidla vlastně úplně zbytečně v tomhle tom směru, takže na všech těchhle z těch místech vypnu světelnou. Tak, tady taky nebudeme muset, tady dám jenom z těchhle z těch vlastně přípojů dáme stopku, aby ta hlavní trasa byla ideálně bez stopky. Tady to dáme takhle, aby zase tady ten hlavní proud byl co nejrychlejší. Takže stopka. Já jsem zvědav, jak samozřejmě se potom bude dařit silnici udržet v chodu. Jinak tady mám vlastně transit manažer, tak uvidíme, jak tohle se mi povede splnit. Jo, tady vidíte, že měníme vlastně ty pruhy, že tenhle se jde doleva, doprava rovně doleva, takže uvidíme. Tady je to jasný, tady bych nechal doleva. Tak, 50. Asi bych rychlost nějak extra neměnil. Necháme 50. Tak, co tam můžeme mít dál? Potom můžeme vlastně připojovat, jo, že tady odsud vlastně budou zatáčet teda sem. Což je jasný, že jo, tady odsud by taky zatáčeli sem. Odsud pojede sem. Odsud buď sem, anebo vlastně sem. No a tady odsud takhle rovně sem. Uvidíme, samozřejmě beru to i tak, že se za pochodu učím a uvidíme, jak nám to všechno bude fungovat. Takže takhle se tady máme nějaký provoz, časované semafory, tady můžeme měnit ještě křižovatky, dávat tam nějaký další značky, zákaz parkování, zákaz vjezdu. No, vypadá to hodně dobře, tenhle ten mod. Takže zatím tu samozřejmě žádný provoz nemáme. Zatím nám do vesnice nikdo, nebo do městečka nikdo nejezdí. 168 lidiček. Je samozřejmě také důležité plnit milníky, abych mohl otvírat další věci. Takže tady potřebuji 420 lidí, abych splnil další milník. Poptávka po průmyslu. Vidíte, že průmysl už nám tady roste. Takže to je fajn. Tady máme nějaké ledové kostky, 16 pracovníků, továrna na krabice, ledové kostky SRO. Tak, 170 lidí, za chvilku nám sem, doufám, přijede nějaká doprava, abychom viděli, jak nám to funguje. Odpadní vod může vyčistit odpadní vodu a vypustit ji přímo do země, tak, ale asi nemusím dělat, jo, tady nemáme vodu. Tady nemáme vodu v průmyslové oblasti a nemáme tam ani elektřinu. Tak a elektřinu tam taky nemáme v průmyslové oblasti.
takže to bych udělal takhle. Jo, jinak vidíte, že tady ve svým podstatě, jak už je to skoro spojený, takže kdybych tady smazal ten sloup, tak by to mělo být v pohodě. Tak, teď už by tady měla být voda, 170 lidí a už tam máme první vozidla. Už se nám tu řítí první autička, první vozidla nám tady jezdí. Se podíváme, jak tohle to funguje. Takže rovně doleva, paráda, křižovatka funguje tak, jak má. Teď se nám trošku setmí, mám samozřejmě zapnuto tím, že mám i DLCčko posetmění, tak máme i noc. 168 lidí, 22 elektřina lidem, jak těžká může být výstavba funkční, to přece není žádná věda. Musíme se podívat, máme málo elektřiny, to znamená, že musíme na elektřinu dát více peněz, to je celý. Takže tady trošku přidáme. Paráda, ještě se podíváme, jak jsme na tom s vodou. Voda zatím v pohodě. Spotřeba vody, kapacita vodní sítě 56 kubíků. Spotřebu máme 5,3. Elektřina, vidíte, že už jsme zase vylítli. Jo, výroba 6 MW. Tam, když samozřejmě tady si s tím budu hrát, tak se bude snižovat ta výroba té elektrické energie. Takže teď jsme na nějakých 4 MW výroba. A říkal jsem, že to nebudu dělat a už to zase dělám, už zase vysvětluju jednotlivé funkce, jednotlivá tlačítka. Já to prostě jinak neumím, takže k tomu sklouznu nejspíš i v této hře. Uvidíme samozřejmě, jak to půjde. Ze začátku, stejně jako všechny série, všechny hry, které jsem třeba začínal takhle dělat, tak to bude asi hodně zmatený. Hodně budete do komentářů psát, tyjo, co to je, jako zkus to takhle. Určitě pište rady, názory a věřím, že třeba časem se to rozjede, nebo ne časem, ale věřím, že samozřejmě z toho vybudujeme prosperující město. Ten začátek je vždycky takový trošku divočejší. Samozřejmě jde o to získat lidi, abyste otevřeli milníky, mohli potom koupit samozřejmě další čtverce. A hlavně, abyste také dostali nějaké penízky, že jo? Protože to je to, co aktuálně nemáme. Já jsem stále 25, řekněme euro, nebo já nevím, nějaké té měny, která se zde používá, tak jsem stále v mínusu. Tady nám parkuje hodně aut kolem té silnice, to by časem mohlo způsobovat problém, takže zkusíme, jestli když tady dáme také zónu bez parkování, tak jestli nám to pomůže. Jo, protože nevím teď přesně, jak by to fungovalo, ale obávám se, že když by tady stálo auto, takže samozřejmě ty další, který by ho chtěli objíždět, tak by do něj mohli by se o něj zaseknout. Jinak já určitě tuhle tu sérii nebudu dělat stejně jako Soviet Republic, to znamená nic za kamerou naopak, já si za kamerou něco vždycky třeba připravím, kousek se pohnu, protože hodně často pak budeme čekat, než něco vydělám, že jo, než budeme nějaký peníze, takže z toho bych potom udělal nějaké, já to říkal jako timelapse, ale spíš by to bylo komentované video, nějaká rychlostavba, řekněme, nebo něco takového. Určitě nechci a nebudu dělat čistě timelapsy hudební, protože s tím já nejsem úplně kamarád s hudbou a tak dále, takže by to mohlo být docela divoké. Tady máme traktor, co nám to tu jede, nějaký John Deere. Tak, super. Tady samozřejmě taky zakážeme parkování, nevím, koho napadne parkovat tady také na výjezdu na dálnici. Tak, takže tady se někdo nevyzná v ptácích, to má blbý. Každopádně můžeme si potom také přejmenovat město. Určitě napište třeba do komentářů, jak si město pojmenujeme, jaké jméno bychom městu mohli dát a zkusíme pak něco dát dohromady. Tak super, 285 lidí, 231 mincí, jsme denně v plusu, což je super. Když se podíváme, tak aktuálně máme drobnou poptávku po průmyslové zóně. Takže ještě tady můžeme dodělat další průmyslovou zónu, třeba tady. Tak, podíváme se na vodu. V pohodě ta tam dosáhne, elektřina ta tam dosáhne taky, protože jakmile se tady začnou objevovat baráky, tak se to začne rozšiřovat. Jinak vidíte, že elektřina spotřeba 6 MW, výroba 5 MW, takže tady zase trošku přidáme na elektřině na 100%. Takže to by mělo být nějakých těch 7 MW 100%, pokud se nepletu. Podíváme. Jo, 7 MW, takže jsme na tom dobře. Případně postavíme potom druhý větrník. 364 v plusu.
326 lidí, takže už se nám to tu začíná objevovat. Šlo by to samozřejmě tady vrazit na třetí rychlost, zrychlit to ještě výrazně více. Tak, tady tahle křižovatka se mi vůbec nepovedla, tenhle ten nájezd určitě bude chtít předělat. No a tady krásně vidíte, jak auta odbočují do té vedlejší silnice, takže to funguje pěkně. Tady můžeme změnit rychlost, takže já bych tady třeba zkusil dát 70, tady můžeme dát taky 70, ať se nám tady auta na té hlavní silnici pohybují trošku rychleji. Tohle je třeba škoda a hodně z vás to i píše, že třeba Soviet Republic vlastně takhle vůbec nějaký ten management té dopravní cesty víceméně nemá, no, ať už jsou to křižovatky nebo cokoliv jiného. Tak já si myslím, že tady můžeme dát aspoň 40 v té obytné zóně, že 30 je málo. Že tady dáme 40, tak to bude asi ideální. Tak, maximálně 40, super. Tak, tohle to je co? Kilometry za hodinu. Jo, to je defaultní. A tady chceme, jo, chceme kilometry, míle si dávat, nebudeme, necháme kilometry. Jo, a buď se nám to ukáže, anebo můžeme tady dokonce, můžeme měnit i jednotlivé pruhy. Jo, takže tady můžeme třeba říct těmhle, co budou odbočovat, tak tady samozřejmě pojedou jakoby pomaleji. Jo, pojedou tady jenom 50, naopak tady zase třeba tyhle ty budou odbočovat, tak jim dáme jenom 50. Takže si tu s tím můžeme vyhrát. Super, kolik máme penízků, 9000, já bych počkal na den, nebo možná přemýšlím, že bych asi ze začátku vypnul střídání dne a noci, uvidím, jestli se mi to tu povede někde najít, jestli to tu někde najdeme, zapnout, takže tady vypneme střídání cyklus den a noc, jinak hru mám v češtině. Tak, vypneme tenhle ten cyklus, zatím tam nemám žádná panorama, která by pěkně nějak vypadala, když bude prostě tma. Takže nemá zatím podle mě úplně smysl si tady hrát v noci. Tak, tady to se nám zatím docela daří. Jinak já samozřejmě potom také si stáhnu nějaké asety a další věci, které mi pak třeba umožní budování lepších oblastí, lepších sítí, jo, nějaký vizuálně zajímavá místa. Takže uvidíme, jak to půjde. Tady zkusíme ještě zvednout 9-9. No, postavíme ještě jednu elektrárnu. Takže když ji dáme sem, super, tak bychom se nyní měli dostat ve výrobě elektřiny navíc. Jo, 18 MW, takže můžeme zase tady stahnout třeba na nějakých 90%. Tak, stahneme rozpočet, takže dáváme 13 MW, 10 MW bereme. Tak, super, udělali jsme první milník. Takže milník malá vesnička, dosáhli jsme populace 420, můžeme stavit skládku, základní školu, lékařskou kliniku, recyklační středisko a komunitní školu. Daně půjčky odpadly, zdravotnictví, vzdělávání. Další potom milník je hodnotná vesnice, populace 450, nové oblasti, můžeme pak dělat čtvrtě, různé vyhlášky, vyhlášky služeb. No, těším se na to. Těším se na to. Každopádně potřebujeme ještě i nějaké další čtvrtě, takže tady máme nějaký průmy nebo nějakou prodejní část, nebo jak bych to řekl. Máme tady nějaké ty obchůdky a tak dále. Jo, takže komerční zóna, jo, to je to slovo, komerční zóna, že jo, máme vlastně obytnou, komerční a průmyslovou zónu. Průmysl, ten nám tady jede ve velkým. Historická budova, nechci to označit jako historickou budovu. Takže průmysl tady jede, pracovníci tam jsou, nějaká volná místa. Ledové kostky, samé ledové kostky, si to samozřejmě můžeme přejmenovat. Další věc, kterou tady máme, tak je dopravní informace. Takže kudy sem jezdí hlavně lidé. Jo, tady to je v pohodě. Zatím žádnou zácpu nemáme, úprava cest, křižovatky. Tak, když se podíváme na, kde to máme, doprava, tak vidíte, že zatím je to všude v pohodě. Tady nám trošku housne doprava v tomhle směru.
Přemýšlím, jestli bych tady nedal jedno směrku také dokola. Ještě uvidíme. Tak, znečištění, to je tady vysoký hluk, je tady vysoký a kolem silnice. Takže sváně proto jsem kolem té silnice stavěl vlastně ty komerční budovy. Co tady můžeme vidět dál? Elektřinu, to je pokrytá, voda je pokrytá. Tak, tohle to jsou odpadky. Tam začínají trošku přibývat, chtělo by to určitě skládku, vzdělání, zdraví, spokojenost. Takže spokojenost obyvatel 35%, komerční 78%, 86%, průmyslu se u nás daří. Tady máme nějaký vítr, co tu je dál, mimoměstská spojení, takže zboží a cesty. Já jsem chtěl udělat ještě tu skládku, takže na závěr uděláme ještě skládku odpadu. Takže postavíme skládku, tady máme skládku odpadové hospodářství, takže já zastavím hru. Na hromaděný odpad 0, kapacita skládky 0, produkce odpadků 15 248 jednotek týdně. Takže kam bychom tady tu skládku umístili, někam semka k té průmyslové zóně, tak bychom ji teoreticky mohli dát třeba sem, tady. Jo, to by šlo, takže semka můžeme umístit skládku. Tady máme recyklační středisko. Občané mohou třídit různé druhy odpadu, 16 000. No, na to máme znečištění 25, hluk 10, údržba, malé množství surovin, takže bychom tady mohli dát takhle vedle skládky i recyklační středisko. Můžeme, proč ne? Tak, otevřít panel rozpočtu. Jo, a teď tady můžeme samozřejmě různě upravovat. Tak, tohle to je přemístit budovu, nechceme údržba mimo provoz, blablabla. Zaplněný prostor, to samý tady. Takže tady pak taky můžeme vlastně na odpadky případně trošku ubrat, když budeme mít dostatek prostoru. Takže můžeme to pustit, takže vidíte, že popeláři už vyjíždějí. Tak, tady k popelářských vozů v provozu dva z patnácti, zaplněno z 0%, takže jo, super. Můžeme se podívat ještě, to jsem zrovna nechtěl, můžeme se podívat takhle na naši vesničku, nebo naše začínající městečko, které stavíme na zelené ploše, hraju mapu vlastně dvě řeky, takže je to jenom taková rovina, ten první čtverec, nic vážného. Tohle je docela zajímavý pohled, také člověk se může pěkně podívat a vidí, kde je třeba nějaký problém, kde má problém třeba v silnici, jo, tady ty stojící vozidla na té hlavní cestě určitě budu muset zakázat, ať parkují z boku, uděláme možná potom třeba i nějaké parkoviště. Takže tohle je zatím moje, řekněme, takové tréninkové městečko, tréninková vesnička, ve kterém se i já budu snažit naučit a připomenout si co nejvíce věcí a vlastností. Já jsem kdysi dávno hrával SimCity, což samozřejmě je trošku jiná hra, ale takové ty některé základní mechaniky jsou hodně podobné. Víceméně stejně jako SimCity, tak i City Skylines se po určité době stane vlastně jenom tím, že řešíte dopravu. Na což se těším a v tom mi určitě pomůže hodně tady ten mod. A já tady rovnou právě udělám to, aby mi tady ty vozidla také neparkovala. Takže zákaz stání a neblokovala provoz tady na té hlavní silnici. Ať stojí také po straně, ale tady stát nebudou. Vidíte, se auta přesunula z toho parkoviště Dakens pryč, na bok. No a potom jsme chtěli dát jednosměrku, to teď úplně nevím, jestli tady, ne, jednosměrku tady asi neudělám, to bych musel postavit jako silnici jednosměrku. No a zákaz vjezdu, tak zákaz vjezdu je blbost tam dělat, tohle to taky tady řešit nemusíme, tady bychom mohli dát, že chceme to udělat takhle, a tuhle tak ne, to uděláme takhle. Lajna 1, jo, lajna 1 je teda, já už to chápu, jo, na druhou stranu, já si to musím dát takhle, a lajna 2, jo, teď je to krásně vidět, jo, takže je dobrý si to otočit samozřejmě takhle, a teď vidíte, takže já chci, aby tady odsud jezdili doleva a tudy, aby jezdili rovně. Super, tak jo, pro dnešek to ode mě bude všechno, mějte se pěkně, určitě
určitě dejte vědět, jestli chcete pokračovat, jestli mám opět někdy nepravidelně vydat další video ze hry City Skylines a jestli budeme budovat a budovat. No a jsem s vámi zvědav, jakou metropoli časem postavíme. Tohle je začátek, začátky jsou vždycky těžké, vždycky zajímavé, takže mějte se pěkně, no a já se budu na kanále Krejcák u dalšího videa opět těšit. Naslyšenou. Tak ahoj a ať se daří. Děkuji vám za shlédnutí mého videa, děkuji vám za podporu kanálu Krejcák, děkuji konkrétně Farsimovi 17, Danu Šlachtovi, Barimu, Azimu a farmáři Lukášovi. Jsem rád, že se vám videa líbí a budu se těšit na slyšenou u dalšího videa na kanálu Krejcák, tak se mějte.